Vážené dámy, vážení pánové, milí naši přátelé, já vás vítám na samotném zahájení výstavy, která se jmenuje Změny geometrie a autor děl je pan Aleš Svoboda. A úvod ve vysáže má mistrství pan Jan Otácek a já poprosím, aby podvedl svoje dílo.
Tak dobrý den, vážení přátelé, já jak tady je to dobrý, ale venku je takový dobrý, tak já jsem si tady udělal takovýto klasický zařízení, že kdyby mi vypadávala hlava, což se stává úplně nevím, tak jak se tady četli ty projevy z toho klobouku. No to bylo takový nenápadnější, ale jsou jiný klobouky, jiný první projevy obsahně taky. Tak kdyby mi ta hlava tak jako odpadla, tak si to tady takhle nachystám a nemyslím, jako, že do toho budeme a vypírat, nebo to ne. Tak. No, tak, kolega Aleš Svoboda se věnuje něčemu, čemu se říká digitální nebo počítačové generativní umění. To se říká hodně obecně, v podstatě jde o to, jaký prostředky se využívají a s jakými metodami se experimentuje. Už Aleš byl teda jedním z průkopníků těchto experimentů s digitálním uměním, když vlastně bylo skoro těžké nějaké ty digitální technologie tady vůbec sehnat, někdy třeba na přelomu 70., 80., 80., 80. letech, ale jak si vzpomínám, když jsem chodil do školy, tak jsem měl akorát počítač, teda ne, že jsem chodil spolu do školy přímo, ale tak jsem měl akorát počítač IKS 100, no, 1, 2, ze Slušovice, k tomu televizi Junos, tak to bylo těžké vůbec, jako, dalo se nad tím víc teoretizovat, ale až to ošel a ani nevím, jak se k tomu dostal. No, ale to počítačové generativní umění spočívá v tom, že vlastně nejde ani tak o rukodělnou práci, která teda může být nakonec výsledkem, jako třeba u Zdeňka Sikory, a tak jde to potom do rukodělné práce, olejomaldy a tak dále, převedeno bylo. Ale může se využívat i nějaký tisk, nebo promítání, nebo využívat obrazovky, displeje a tak dále. Jde o to vlastně zadat nějaký vstupní, řekněme, algoritmus, program nebo nějakou metodu, jak se budou nějaké dílčí prvky sestavovat, jak se budou rohy, tak budou buje, tak se budou překrývat, jestli to budou přímky, jestli to budou křivky, jestli to budou trojúhelníky, čtverce, amorfní tvary, jestli se budou rozvíjet ze středu všechny směry, nebo je naopak tam žádný jako cílený střed nebude a tak dále. Takže zadáte v podstatě nějaký jako vstupní typ konstruování obrazu a nějaký ten vstupní element, což vypadá, že jako je hodně odtrženo třeba řekněme od života. To ovšem by bylo právě trošku sporné, protože víceméně všecko, ať už je to umělé nebo organické, v našem světě má právě nějaký vstupní element a nějaký program. Dneska se třeba programu živých bytostí říká DNA a podobně a vstupním elementem může být buňka, nebo vstupním elementem může být atom a potom z toho můžou být nějaký molekuly, nebo vstupním elementem může být cihla, může to z toho mít dům, ale musíte vědět, co s tím elementem budete dělat, že jo? Jo, nemůžete si z cihly začít dělat třeba, no můžete dělat i jako zkoušet udělat tu molekulu z cihel, ale proč ne, konečně, no. No a jako poslední specifikum, tak si jistě taky všimnete, je zájem o čtvercový formát. Že až skoro všechny svá díla vytváří na čtvercovém formátu, ať už jsou to ty reliefní nebo plošní, ať už je to z různých materiálů, vyjma těch úplně reálných, tam myslím, že udělali, možná ne. A ten čtverec jako podle mě hlavně souvisí s tím, že není preferovaný ani vertikální směr, ani horizontální. Já se vezmu slovo, ale nebojte se. Já celoživotně si myslím, že pokud se člověk zvolí cestu výtvarného umění, tak je to o tom, že chce se vyjadřovat barvami, tvary, texturami, materiály a nikoli slovy. Nicméně pro tu možnou komunikaci s tím dílem potřebuje určitý prostor. A tím prostorem pak občas bývají ty galerie. Takže já musím poděkovat tady Rabasové galerii v Rakovníku, zastoupenou panem ředitelem Václavem Dvořákem, že je to, že se tady můžu objevit, že tady můžu ty svoje věci ukazovat. Taky musím poděkovat kolegovi, panu doktoru Václavu Hájkovi, který kromě toho, jak tady hovořil, tak ještě napsal taky velmi hodnotný text, kterým zvolil mě velmi příjemnou strategii, protože v tom textu
zmiňuje pozitiva, bych děl, a o jeho nich případně je negativně pomlčí. Mlče. Takže mu za to taky děkuji kamarádu, hudebníkovi, skladateli, aranžérovi, divadelníkovi, herci, za to, že taky stejně jako vaše hrajky si našli tu, ten čas pro tady tuhle vernisáž, protože u obou je čas velmi, velmi drahý. Takže taky děkuji. Měl bych v duchu hollywoodských starů poděkovat Bohu, manželce, dětem, že mi to umožňují tuhle práci, nemají to se mnou. A v poslední řadě, ale nikoli méně, děkuji vám, že jste se na tuto vernisáž dostavili. Vážím, doufám, že nebudete úplně zklamáni, dokonce, že si třeba i něco odnesete z té výstavy. Rád vám to prodlužit. Že se zpětě, tak jste pochopili, že prostě. Tak, takže děkuji. Tak děkuji, protože bylo řečeno všechno. Tak ještě se těšte, kde chvíličku hudba. Asi dvě a půl hodinky, ale přesto všechno, výstava tímto byla zahájena.